Právě se nacházíme v komplexu nových laboratoří. Tato konkrétně je chemická laboratoř. Tato laboratoř byla získána na základě projektu, se kterým jsme spolupracovali s americkou armádou. Tak další částí toho procesu je převzetí vzorku, což teďka laborant dělá. On ten vzorek musí převzít, musí ho předběžně zanalyzovat, co s něm pravděpodobně může být, skutečně jenom rámcově, a připravit ten vzorek k analýze tak, aby se mohl z tohohle hazard boxu dostat do prostoru vlastní laboratoře, kde už bude probíhat jeho přesnější analýza. Tak v další části procesu další laborant převezme vzorek z hazard boxu, uloží ho do autosampleru a nastartuje metodu, která umožní analýzu tohohle vzorku v prvním přístroji, který slouží k jeho identifikaci. Vzorek se nasaje a je vstříknut přímo do analytické části. Tak třetí fázi je zpřesnění předchozí analýzy, kdy laborantka uloží vzorek do autosampleru opět a vlastní přístroj už potom provede přesnější analýzu tohohle vzorku, a to tak, že se už soustředí na známý vzorek, už předběžně známý vzorek, a snaží se ho rozbít na jednotlivé fragmenty, které my potom v tomto přístroji skládáme dohromady a snažíme se zjistit skutečnou strukturu a povahu tohohle vzorku. Opět vlastní činnost provádí stroj, ale vlastní interpretace těch spektr je vždycky jenom na člověku. V tuto chvíli se nacházíme v radiometrické laboratoři, kde dochází k analýze a identifikace vzorků kontaminovaných radionuklidy, případně jinými nebezpečnými radioaktivními látkami. Ve výbavě laboratoře máme také výnosné přístroje, které jsou na velmi dobré úrovni. Oproti předchozí laboratoři se jedná o přístroje o 2 až 3 generace vyšší.